No nazdar, jsem Juiceberry, vítám vás u dalšího příspěvku a dalšího hejtování a já nevím čeho. No, takže začneme tím, že projíždím se na Facebook, tak jak vždycky normálně každý den. Projíždím. No a co tam nevidím? Vole. Jsou 13letý holky, co ukazují, vole, kozy, vole, kdyby píčo, vole, jim bylo 18, vole, ukazují kozy a vyšpilou prdel. Nechápou, vole, proč, ale to je asi jedno, to asi, vole, aby, vole, dospělí kluci, vole, na ně balili, vole, a dostali co nejvíc lajků a přátel a píčovi. Ale nejčastější, co je? Ruka přes ksicht. No ty vole, ruka přes ksicht, to by se jeden nomé postaral. Ruka přes ksicht, vole, a napsáno like, sdílej, komentuj. Like potěší. A koment taky. A srdíčko. No kurva, co tam asi mám, vole, vidět? Co ti tam mám asi komentovat? Že máš ruku přes ksicht? No se posrala na ty, vole. Ty vole, co tam asi mám vidět, vole, když si zakrýváš, vole, půlku ksichtu, vole. A čumíš, vole. A říkáš, lajkuj. Aha, tak ti budu lajkovat nechty, nebo ruce, nebo ty, vole, že tam máš čelo, vole, nebo já nevím, co ti tam mám, jakože mám lajkovat, nebo ti mám komentovat, mám ti napsat, máš sexy ruku, jo, ty vole, no asi, vole, no do prdele, to je jedno, ale nejhustější je na tom, že to začali dělat ty kluci. Začali normálně kluci si strkat ruku přes ksicht. Kurva, co to má být? Co to jako má být, vole? Já vím, že jste viděli, že teď nedávno dávali, vole, Batmana, Temný rytíř povstal. Nebo jak se to nadává. A že jste viděli tam toho herce, co má takhle tu masku, vole. Tak asi jste to sebrali třeba z toho. Nebo já nevím, víte co, já fakt nevím. Asi to máte třeba z toho, že jste viděli, vole, jak to tam má přes ksicht, tak teď jste to začali dělat taky. Nevím z jakého důvodu, to je nějaká hyťárna, asi, že normálně si začnete, budete si strkat, vole, za chvilku prsty do nosu, ne, ty vole, prsty. Ne, prstíky má, nebo já nevím, třeba. Co vidím, to je jenom, vole, vidím, přidej, lajkuj, přidej, lajkuj a ruka přes ksicht. Aha. Tak to je asi fakt nějaká nová hyťárna. Nebo já fakt nevím, ty. No, to je jedno, to je úplně jedno. Ale naserte si s tím, ty vole. Nebo já fakt nevím, ty vole, to je prostě úplně v píči, ty vole, když vidím, vole, každou fotku, co vidím na Facebooku, vole, jsou 13letý, 14letý pany, ty vole, který, vole, píčo, vole, sbírají lajky, vole, a srdíčka a kolečka a ty nasraný smajliky a já nevím, to je jedno. Ruka přes ksicht je nová hyťárna a novej štýl. Takže si naserte s rukou přes ksicht. Čus.